Musíme změnit svoje metody. Skončila idylická doba kapesních krádeží a znásilnění. Jasný? Zapracovat musí mozek. Máte šedou kůru, tak ji používejte, he? Ne, je to rozbředlé. Není to zpěvné, je to úplně hrozné. Tak znovu o čísla 17. Pane řediteli, naši chlapci už dostali vysvědčení. Skoro 80% prošlo. 78%, to je rekord. Jestliže dobře rozumím, pane kolego, tak mi s úsměvem oznamujete, že 22% našich chovanců propadlo. Vy nikdy nejste spokojený, pane řediteli. Pane Morizote, jsem nucem požadovat co nejvíc, abychom uchovali slavnou tradici našeho ústavu. Četník je pro národ tím, čím je ovčácký pes pro stádo. Je třeba často štěkat, občas kousnout, ale vždycky nahánět strach. Jsme tedy strážcové rodné hroudy a záleží nám na jediném, aby nás ovce poslouchali a výnosy byly dobré. Ne, to ovšem, Anglán. Anglán, nemám Anglády rád. Vy je snad máte rád. No jo. Ten nesnáším. Ne. Tak to funguje. U nás hlavouni taky pijou víno, ale ne to zprostý. Musí ho mít špuntovaný, značkový, což my ostatní si nemůžeme dovolit. Protože právě my na ně platíme. Můj CX-22 zničí za několik okamžiků veškeré nezdravé kouře, prach, mlhu, škodlivé částice, výfukové plyny, zkrátka všechnu tu exhalaci, kterou tady dýcháme ve městech. Je to plat, jenž celý patří králi. Ale donesalo jste, u nás je teď náramná bída. No správně, chudí mají mít svou bídu a král své zlato.